Rodina Niceboy repráků může přivítat nový přírůstek Race 2 Vertigo, který opět přináší pár vylepšení oproti předchozím modelům. To, co je hlavní, je zvuk, který zde má 360 stupňovou kvalitu, takže si můžete vychutnat prostorový zvuk se vším všudy. Reprák připojíte klasicky přes Bluetooth a poslouchat můžete až 10 hodin bez nabíjení. Pokud máte akčnější způsob života, tak by Niceboy Race 2 Vertigo mohl být váš dobrý parťák do nepohody, protože je odolný vůči vodě, má IPX6 a tak se deště nezalekne. Díky funkci handsfree můžete přes reprák vyřizovat i telefonní hovory. To vše se skrývá ve válcovém černém těle o hmotnosti 435 gramů. Možná jste někdy přemýšleli o tom, jak vypadá vlastně reproduktor zevnitř. A tady máte ukázku. To je docela cool, nemyslíte? Design reproduktoru nezapře rod Niceboyů a hlavně tedy prvního race reproduktoru. Najdete tady i tkaníčkové poutko, které si můžete svázat a využít jako držák při přenášení. Pod vodotěsnou krytkou najdete vstup pro audiokabel a micro USB pro nabíjení. Zvolené připojení indikuje dioda u ikony. Plus a minus slouží pro volbu hlasitosti a přepínání skladeb. Kolečko má funkci vypnutí a zapnutí, anebo dokáže zastavit a pustit skladby. Tahle ležatá osmička značí funkci TVS, tedy něco jako pravé bezdrátové připojení doslovně, které vám umožní připojit dva reproduktory najednou a užít si zvuk na maximum. Kvalita zpracování reproduktoru se drží vysoko a pocit ze zvuku taky, takže pokud hledáte nový reprák do klidu domova nebo do akčního života, tak by Niceboy Race 2 Vertigo mohl být novým adeptem na toto místo. Můžete si o něj i zasoutěžit na mém Instagramu právě teď.